Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Dnes naše pozvání přijal starosta města Valašské Meziříčí Robin Stržínek. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, máme nový rok 2020 a také máme v podstatě projekt, který budí velké emoce, a tím je příprava nové sportovní haly. Na konci loňského roku proběhlo mimořádné zasedání zastupitelstva města k tomuto projektu. A to, co vlastně budí ty emoce, jsou poměrně vysoké náklady, i samotný projekt, ale i umístění. Ten projekt byl schválen těsnou většinou zastupitelů. Nicméně ještě není jasné, zda jej podpoří kraj. S ohledem na blížící se nebo vůbec na koaliční krizi na kraji by se jeden mohl domnívat, že ten projekt neprojde. Máte alternativu? Já bych oddělil to, co se děje na kraji, od projektu, který společně s krajem připravujeme. Nemocnice je jedna věc a sportovní hala ve Valašském Meziříčí si myslím, že je projekt, který si běží svou vlastní cestou. Úvaha o tom stavět sportovní halu ve Valašském Meziříčí je starší než 10 let. Původně se hledalo umístění v areálu kasáren anebo poblíž atletického oválu. Nakonec s nástupem nového hejtmana na Zlínský kraj jsme společně vymysleli variantu, kdyby nová sportovní hala ve Valašském Meziříčí mohla stát právě v areálu integrované střední školy, což je krajské školské zařízení. A mohli bychom tak využít, řekl bych, úžasné synergického efektu, kdy dopoledne tuto halu, alespoň v některých dnech, využijí studenti této krajské školy a odpoledne potom sportovci z Valašského Meziříčí a velkého okolí. Domluvili jsme se na tom, že budeme společně tento projekt realizovat, financovat jej 50/50 a že se budeme podílet i na provozních nákladech, a nechali jsme vypracovat studii na tuto halu. Tato studie byla schválena 22 zastupiteli před více než rokem a na základě této studie, která předpokládala cenu 154 milionů korun, včetně DPH, jsme začali projektovat. Kraj vysoutěžil projekční firmu a dnes jsme ve fázi, kdy máme hotové veškeré projektové práce, ba co víc, máme i platné stavební povolení. Čili de facto nic nebrání tomu, abychom realizovali stavbu jako takovou, čili začali soutěžit zhotovitele této stavby a následně mohli začít stavět. Nicméně to, co mnozí zastupitelé rozporují, je právě cena té je to stavby, tak. Protože ukázalo se, že by to nemělo stát 154, ale téměř 190 milionů bez daně. Je tedy to tak, nějakých 230 milionů z DPH. A vlastně i ta kapacita, která tam je naprojektovaná, je nižší, než řekněme u jiných sportovních hal, které byly v jiných obcích nebo městech postaveny a stály výrazně méně. Například v Kuřimi 73 milionů, v Dolních Břežanech 107 milionů bez DPH a tak dále. Tedy to, co vlastně oni rozporují, je ta cena a také to, že to vlastně nebude hala, která je města, nýbrž kraje. Je třeba porovnávat porovnatelné. Haly, které jste zmínila, mají zcela jinak koncepčně řešeno zázemí, množství, velikost šaten. Sportovní hala, kterou máme vyprojektovánu ve Valašském Meziříčí, má kapacitu hlediště pro 400 diváků, což je více než dostačující pro město naší velikosti. Má tam 8 velmi komfortních šaten. Jsou tam také dvě menší tělocvičny, například pro ženy, které rádi cvičí jogu či některé další v těchto dnech atraktivní sporty. Chceme, aby ta hala žila nejen míčovými sporty, ale aby zde prostor pro sportování našli i další lidé, nejenom řekněme sportovci z řad volejbalistů, basketbalistů, florbalistů a nebo třeba házenkářů. Některé odrazuje vlastně i to umístění v té integrované střední škole, která je, řekněme, trošku bokem. Není to součástí, nebo nebylo by to součástí toho stávajícího sportovního areálu, kde by, řekněme, ta synergie sportovního vyžití byla mnohonásobně vyšší? To je otázka úhlu pohledu. Já se domnívám, že to umístění je šikovné. V okolí integrované střední školy je další plocha venkovní, travnatá, kde se dají také provozovat sporty. Jsou tam i venkovní kurty. Ale co je hlavně důležité, je to, že vznikne propojení
stávající tělocvičny, integrované střední školy a ty nové sportovní haly, což posune možnosti využití tohoto sportoviště někam úplně jinam, například třeba i v rámci pořádání velkých tanečních soutěží anebo opravdu velkých sportovních kempů. Navíc integrovaná střední škola disponuje více než 100 lůžky, tedy kapacitou internátu, která se může během prázdnin využít pro různé sportovní kempy. A mimo jiné také jídelnou, která je schopna vařit pro stovky strávníků. Takže je to jenom to, co si dáte na ty misky vah, co považujete za plusy a co naopak za mínusy. A to, že jsou schopni využít i studenti integrované střední školy v dopoledních hodinách toto nové sportoviště, je určitě přínosné, protože pokud by sportovní hala byla kdekoliv jinde, dopoledne by zala prázdnotou. Vraťme se tedy k té první otázce, co by se stalo, kdyby ten Zlínský kraj neschválil to spolufinancování? No tak potom budeme na začátku zase toho uvažování, jak postupovat v rámci tohoto projektu, jestli to nebude možné se Zlínským krajem, a já tomu nechci věřit. Já jsem přesvědčen o tom, že budeme pokračovat v tom projektu tak, jak jsme jej začali a zdárně jej dotáhneme do konce. Ale samozřejmě vždycky musí být plán B. Máme pozemky v areálu kasáren nebo v areálu při Žanovy Pily, kde by výstavba takové haly byla také možná. Nicméně já jsem osobně přesvědčen o tom, že tak, jak je projekt připraven v tuto chvíli, je to pro město i pro kraj ta nejlepší možná varianta. Ještě se zeptám na jednu věc. Ten projekt neschválili někteří koaliční zastupitelé z KDU-ČSL. Naruší to nějak spolupráci v rámci koalice? To se uvidí v dalších měsících. Já považuji jejich úvahu o tom, že by hala se měla stavět v rámci architektonické soutěže za názor, který může být k diskuzi, ale ne ve chvíli, kdy máme hotový projekt a platné stavební povolení. Jediné, co uznávám jako argument v tuto chvíli, opravdu navýšení ceny. Z původních 154 milionů, včetně DPH, jsme dneska na ceně zhruba 228 milionů z daní. Proto jsme hledali model, jak slevnit výstavbu takovéto haly, a našli jsme společně s lidmi na investičním oddělení Zlínského kraje ekonomický model, kdy dokážeme tuto halu postavit v režimu odpočtu DPH, tedy za 188 milionů korun, což by znamenalo pro každou z těch dvou stran, která by měla participovat na tomto projektu, zhruba 97 milionů korun. Je to tedy o 20 milionů více, než byl ten původní propočet, jakési to maximum, které jsme zastropovali na zastupitelstvu v roce 2018. A s ohledem na to, jak rostou ceny stavebních materiálů a zejména stavebních prací, kdy za posledních pár let stouply o více jak 30%, je to navýšení pochopitelné. Samozřejmě nemám z něho radost, ale je to opravdu tak, ceny stavebních prací jdou raketově nahoru, a pokud vycházíme ze studií, které se zhotovovaly před 2-3 lety, tak opravdu dnes na konci projektu, pokud uděláte rozpočet aktuální, který bude vycházet z dnešních cen, tak to navýšení je opravdu citelné. Abyste mohli uplatnit odpočet daně, tak to bude znamenat ale vypsat výběrové řízení na provozovatele, na komerčního provozovatele té haly. My máme připravený model, kdy by provoz té sportovní haly mohla zabezpečit například naše městská obchodní společnost ST Service, která už provozuje zimní stadion a krytý bazén. Je to tedy servisní sportovní organizace města, která je plátcem DPH a umí se o sportoviště starat. Je možné svěřit správu takového sportoviště této společnosti, s kterým jsme toto řešení diskutovali. Ale to výběrové řízení tam stejně bude muset zřejmě proběhnout. Na to vám v tuto chvíli neumím odpovědět, protože jsou možnosti in-house zadání a současná legislativa umožňuje i městským společnostem svěřit správu takových sportovišť. Navíc ta správa bude ztrátová. Já si neumím představit, že by dokázal tu halu provozovat kdokoliv jiný než společnost městská, která očekává, řekněme, nějaký dotační přísun z městského rozpočtu. Valašské Meziříčí má možná poprvé v historii rozpočet na následující rok schválený na konci roku předchozího. Takže rozpočet je poměrně
zajímavý. 176 milionů jsou investice, ale je tam také vysoký deficit. Skoro 130 milionů, jestli se nepletu. Proč? Víte, já mám pocit, že deficit je sprosté slovo pro některé lidi. A přitom je to jenom ekonomický termín, který je třeba vysvětlit. Deficit vzniká v momentě, kdy plánujete použít v daném kalendářním roce více peněz, než očekáváte, že vám v rámci rozpočtového určení daní a ostatních příjmových zdrojů do toho rozpočtu přitečou. Nicméně je třeba si uvědomit, že máme nějaký nevyčerpaný úvěrový rámec a k dnešnímu dni máme zůstatky na účtech města ve výši 142 milionů korun. Já nejsem typ člověka, který by nechával peníze ležet na hromadě. Peníze se mají točit a mají se investovat. Čili v momentě, kdy zapojíte tyto finanční prostředky a přidáte k ním úvěrový rámec, tak samozřejmě v tom roce jakoby proinvestujete víc peněz, než na té příjmové stránce obdržíte. Není to nic špatného, je to standardní postup, není to nic nezdravého. Já jsem schválně vzal i tady dneska k nám do studia jedno z hodnocení, které získalo naše město, a to je hodnocení finanční kondice města obcí ve Valašském Meziříčí. Jsme získali tu nejvyšší možnou kategorii A, takže městské finance jsou dlouhodobě ve velmi, velmi dobrém stavu a deficit opravdu je jenom termín, který říká, že pokud máte v peněžence dneska 100 korun a víte, že zítra vám do ní přibude dalších 100 korun, tak můžete zítra utratit 200 korun. Byť jste v deficitu 100 korun, ale není to nic jiného, než otázka, řekněme, pokud se budeme bavit o těch ekonomických termínech, cash flow a načasování toku peněz. Přibližme si ty investice. Do čeho teda budete v tom roce 2020 investovat? V tuto chvíli máme připraveno několik projektů. Vlastně tím největším, dá se říct, je pokračování dalších etap revitalizací panelových sídlišť. V roce 2020 půjde více než 40 milionů korun do sídliště Křižná a do sídliště Vyhlídka, kde proběhnou takzvané revitalizace, což v praxi znamená, že dojde k opravě chodníků, k úpravě parkovacích míst, pracujeme se zelení. Všude, kde to jenom trochu možné, instalujeme polozapuštěné kontejnery na odpad. Ta sídliště se snažíme zmodernizovat, tam, kde to jde, postavit i dětská hřiště, případně hřiště pro teenagery, tak, aby odpovídala modernímu duchu dnešní doby. Další velkou investicí určitě bude v letošním roce velká oprava a zateplení základní školy Šafaříková. Je to akce za více jak 30 milionů korun. A už jsme jí této škole slibovali několik let a já jsem rád, že teď na to dojde. Co je důležité, všechny tyto stavební akce máme již vysoutěženy, čili budeme je realizovat, víme za jakou cenu. No a kromě toho samozřejmě je tam spousta drobnějších investic. Máme v plánu realizovat například stavbu sportovních šaten v místní části Hrachovec v hodnotě bezmála 11 milionů korun. A v neposlední řadě téměř 7 milionů korun je určeno na projekty. Chceme projektovat, chceme připravovat investice pro další léta a bez projektů a platných stavebních povolení to není možné. Co projekt rekonstrukce náměstí, o kterém se dlouho mluví a zatím vlastně se ještě nerealizoval? Na konci roku 2019 byla dokončena druhá část projektové dokumentace pro stavební povolení a toto bylo podáno na stavební odbor, čili v tuto chvíli probíhají jakási vyjádření, takový ten klasický proces, kdy musí stavební úřad tento projekt, řekněme, rozpitvat a podívat se na něj, zda je všechno v pořádku. Já předpokládám, že by tak mohlo být v průběhu několika málo měsíců. Věřím, že vše je v pořádku a budeme moct realizovat tu poslední etapu projektové práce, která bude už zahrnovat tu realizační část. Čili do konce roku 2020 já pevně věřím, že budeme mít komplet hotovou projektovou dokumentaci se všemi vyjadřovačkami, se všemi potřebnými povoleními, tak, abychom v roce 2021 mohli s touto rekonstrukcí začít. Takže v rozpočtu by měl být tento projekt až v roce 2021. Ano, přesně tak. Co řešení technického stavu budovy městského úřadu na Zašovské ulici? To je také jeden z bodů, který opoziční zastupitelé kritizují s tím, že dlouhodobě není
vyřešen a že ta budova je ve velmi špatném technickém stavu. Diskutuje se o nových možnostech, buď o rekonstrukci, respektive o výstavbách nových městských úřadů, ale zatím je to pořád ve fázi diskuze. Je to tak, je to oříšek, který řešíme už více jak 5 let, dá se říct. My jsme se zhruba před rokem a půl, 2 lety, víceméně rozhodli, že půjdeme cestou výstavby nového městského úřadu. A zvažovali jsme lokality, nechali jsme si vypracovat studie, protože jsme zjistili, že původní plán přestěhovat Zašovskou na Sokolskou ulici, kde máme projekt, kde by úřad mohl být, v tuto chvíli už kapacitně nepostačuje, a proto se nabízely možnosti stavět v areálu kasáren, v areálu Křižanovy Pily, kde jsme koupili pozemky, případně jednou z alternativ byla i pro Luka Masarykovy ulice, kde tedy nevlastníme všechny pozemky, ale určitě je to prostor, o kterým se dá uvažovat. Nicméně teď došlo k jisté změně v uvažování, anebo řekněme v těch rozdaných kartách, protože my jsme dlouho žili v tom, že není možné tu budovu stávající na Zašovské opravit v rámci nějakých etap stavebních, protože plášť té budovy obsahuje azbest. Je to materiál, který je karcinogenní a manipulace s ním je složitá. Nicméně my jsme si zadali před zhruba půl rokem takovou studii, která měla posoudit technickou proveditelnost opravy té stávající budovy. A k našemu překvapení našli projektanti, technici společně i s hygienou, která schválila určité postupy, variantu, kdyby se tato budova dala opravit. Je tedy ve hře další varianta, která ve svém důsledku vychází cenově lépe. A to dost výrazně, skoro 100 milionů korun, nebo minimálně, já si troufám odhadovat o nějakých 60-70 milionů, vychází lépe. Co je důležité, je to v místě, které je léta osvědčené, je dopravně dobře dostupné, protože budovat městský úřad na Sokolské je problém s parkováním. V centru města těch parkovacích míst není mnoho. Varianta, že bychom tam postavili parkovací dům, by celý projekt značně prodražila. A stavba v areálu kasáren nebo v areálu Křižanovy Pily zase cenově vychází mnohem dráž. Využít těch stávajících parkovacích kapacit, ba co víc, my máme pozemky i naproti současnému městskému úřadu na Zašovské ulici, kde by teoreticky mohly vzniknout další parkovací místa, byť by se musela udělat změna územního plánu a samozřejmě dopravní řešení, se v tuto chvíli jeví jako varianta, o které určitě musíme vážně debatovat. A kdyby tedy k tomu mohlo dojít, protože opravdu ten stav je vážný? Já jsem přesvědčen o tom, že reálně do poloviny letošního roku budeme rozhodnuti pro jednu z těch zhruba 4 variant, které jsou ve hře. Ať už to bude kterákoliv z nich, máme v rozpočtu města 700 tisíc korun na zahájení projektových prací. Čili chtěl bych, aby se do konce letošního roku už začalo projektovat ať už oprava stávajícího městského úřadu, anebo stavba nového. Takže řekněme, do konce volebního období by to mělo být vyřešeno? Netroufám si říct, že vyřešeno. Mělo by být jasno a měli bychom mít v ruce možná veškeré projektové dokumentace potřebné k rekonstrukci, případně k výstavbě nového městského úřadu. Mám na vás, pane starosto, poslední otázku a poprosím vás už jenom velmi krátce. Blíží se konec lhůty, po kterou má společnost Agel pronajatou nemocnici ve Valašském Meziříči. Vy aktuálně diskutujete o tom, co s tou nemocnicí dál, zda pronajmout znovu Agelu, vypsat výběrové řízení, a nebo zahrnout tu nemocnici do vlastně nemocnic Zlínského kraje. V jaké je to fázi teď? Je to přesně tak, jak jste řekla. Všechny tyto 3 varianty jsou ve hře. Stávající smlouva končí na konci roku 2023. Ono se to zdá, že ještě je dost času, ale není to tak. V tuto chvíli nejvíce rozpracováváme 2 varianty. Buď to se propojit se sítí krajských nemocnic, anebo pokračovat dál v nějaké kooperaci se stávajícím nájemcem, tedy se společností Agel.
Je tady i ta třetí varianta vypsání soutěže, ale ta skýtá jistá úskalí, zejména v tom, že negarantuje úplně s jistotou zachování všech zdravotních služeb, přechod zdravotního personálu a tak dále. Takže během letošního roku bychom rádi tento projekt posunuli dál a i tady, řekněme, měli jasno v tom, jak pokračovat od roku 2024. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl starosta města Valašské Meziříčí Robert Stržínek. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání.